Pozor, pozor. Vyslechněte drážní hlášení. Pojďte strejdo, zahrajeme si jednou. Slibuju, že tentokrát už vás nechám vyhrát. Odjezdy, příjezdy. Jako by pro ty lidi byl problém zapamatovat si pár čísel. Severní dráhací sede Ferdinanda, stanice 3. Ohlašují odjezd vlaku 3226, tedy 2632, do stanice 4. Dobrý den, pane Romy. Madam? Ale východníku jeden. Jdu náhodou kolem. Napadlo mě se zeptat, jestli něco nepotřebuje. Třeba vytřít podlahu. Je to tady samé svinstvo. Pane Romy. Konečně udělal. Ještě nikdy nic takového viděl. Co se lezete, člověče? Neumíte číst nápisy na dveří? Co si to dovolujete? Víte vy vůbec, kdo já jsem? Co je mi do toho? Jsem Jaroslav Bahnhofer, vrchní inspektor všech dráh. Vidím, že drážní humor vám není cizí. To víte, tady široko daleko není nic než koleje a drážní personál. Schopný drážní personál